A když tě budou zvát na masáž, tak je rozdíl, jestli řeknou masáž, nebo masáž. Dobře, dobře, já okay. jsem tady s manželkou Budeme dělat, a že to jsme má, jako že... neslyšeli, jako, že jsme úplně korektní, pořád jako technicky zaměřený. A. Dobrý den, dámy a pánové, my vás vítáme u dalšího dílu technologického pořadu Tech Guys. Zdraví Honza Březina, je. ahoj. Ahoj, Ondra Bačina z Beruna. Savady krab, kýt z Vuhahynu, z Tajska, čau. Tak teď to máme úplně celoplanetární vysílání, to, to je super. A Tesláček jo. se stará o pupek světa, přes, <laughs> přes všechny pásma, že jo? Mm. Jo, máme to krásně rozhoděný, takže já mám pozdní večer, a ty máš kýt ráno? Poledne. Já mám odpoledne jedna hodina. Jo. jo. Já mám a ráno. to stáček má ráno. OK, OK. Už se v tom začínám tak <laughs> nějak orientovat. Dobrá, a v každém případě dnešní pořad nebude o časových pásmech, jak byste možná podle úvodu mohli očekávat. Máme tady naše oblíbené Apple novinky. A letos to přišlo nečekaně hodně brzo. A v polovině ledna to není úplně typický čas, kdyby Apple představoval novinky. A já nevím, jak to působilo na vás, kluci, ale na mě to působilo jak kdyby to byly části, které vystříhaly z té podzimní a odložili to, až to tak nějak půjde a teď nějak v lednu došli k názoru, že už by to teda jako mohlo jít a tak to tak na nás vrhli. Působilo to tak na vás? Hele, já musím říct, že uh, celou dobu nad tím přemýšlím, jako co vlastně ještě. mají teď za strategii, protože ještě. za prvý vlastně jakoby úplně opustili nějaký ty big eventy a udělali to teda všechno jako rekord, prostě není to live, ale za druhý, což už vůbec nechápu, je, že to ještě ke všemu roztáhli, že jo, že vlastně jako jeden den představili kompy, pak další den zase jako ty repráky Honko. a je. trošku si prostě jako říkám, jako furt, furt nevím, jestli je to vlastně jako lepší, jakože tím pádem protáhneš jako to window, co se o tom Apple mluví, samozřejmě všechno má svoje pro a proti, ale tohle prostě je něco, co, co, furt jako nad tím přemýšlím, jestli je to jako lepší, než to, co bylo dřív teda. Myslím, jako, já si myslím, že ne teda, ale co by. Já si myslím, že její strategie je aktuálně přežít v nějakým špatným systému dodavatelských řetězců, že zřejmě tyhle ty počítače měly přijít, zřejmě někdy na podzim měly být asi uvedeny, si myslím. A ono to zřejmě je. nedopadlo z nějakých důvodů, které mohly být prostě spojeny právě s tím, že po covidu to ještě pořád není, řekněme, úplně ideální, třeba na těch logistických cestách k tomu, jako ty nedostatkové čipy a tak dále. Čili. Já si prostě myslím, že se rozhodli, že to pustí, až to pustí. Až to měli k dispozici, tak si řekli, teďka to vypustíme ven. A asi to byla taková zajímavá směsice produktů, a ještě s tím HomePodem, že si řekli, dobře, tak to dostáhneme ještě tady na ty jednotlivý videa. Ale ano, taky to na mě působilo, řekněme, tak zvláštně. Nicméně tohle jsou zřejmě produkty, hlavně, hlavně co se týče těch počítačů, který nepotřebuješ asi cílit úplně před Vánocema. Takže si prostě řekli, OK, a vykašlem se na to, že bychom to tam nějak hrnuli, stejně to nemáme a pustíme to, až to bude, až to bude k dispozici. No, to je sice pravda, ale pořád je tam jako by to, že to rozdělí. <laughs> já bych chápal ten dodavatelský řetězec, jo. OK, jo. jo. to chápu. Chápu i to, že pročka nejsou úplně jako Christmas jako dárek, že to je prostě určený pro tvůrce. Dobře, to taky chápu. Ale jako proč to rozdělit? Dobře, OK, tak ten HomePod je zase jako pro domácnosti, ale tam mi zase přijde, že prostě se tam úplně jako vytrácí ten, ten prvek toho příběhu, jo? že mně to přijde, že dřív jako přece jenom se ten Apple trošku snažil tomu dát nějaký jako příběh, proč to zboží vlastně jako potřebujete. A to mi třeba u toho HomePodu vlastně jako úplně chybí, jo. Za prvý teda no. samozřejmě vlastně úplně tam chybělo, jako proč ho nepotřebujete už, že jo, když ho odstradili. <laughs> teď vlastně chybí, jako proč už ho potřebujete, že jo. No tady, tady, je potřeba říct jako dvě věci, jo. Jedna věc je, že to rozdělení do jednotlivých dnů Apple neudělal poprvé. Už jsme zažili to, že jsme měli takový ten krásný týden, kdy nám každý den dávkovali jako jednu novinku a, podle mě je to jejich jako marketingová nebo spíš PR reakce na to, že když pustějí prostě z nějaký tínouty víc produktů najednou, tak vždycky jeden je ten jako mediální killer a ty všechny ostatní zapadnou. Jasný. Takhle, když to dávkujete postupně, tak vlastně ty média jako získávají prostor každý den z toho udělat ten headline a asi jako z tohohle pohledu mi to dává smysl, protože se obávám, že pokud by to jako řekli najednou, tak si toho homepodu nikdo nevšimne. A ještě se k tomu dostaneme, protože prostě ta jeho role je jako velmi, velmi zvláštní. A druhá věc, která je strašně zajímavá, když to jako vyšlo ven, tak někdo vyhledal, že jak se dělají takový ty registrace strojů u té zkušebny americký, tak ty Macy s M2, ty Macy Mini, byly zaregistrovaný už někdy začátkem jara a loňského roku. Což oni to jako konstrukčně měli připravený už někdy před rokem. A jenom mm -hmm. prostě čekali na ten okamžik, kdy to budou reálně schopný dodávat. Protože když před rokem uváděli a, ty M1 a, MacBooky Pro, tak já na to čekal 4,5 měsíce. A, a přiznejme si, že jako do dneška jsou lidi, kteří ještě čekají na iPhony ze září. Takže prostě oni jenom jako posunujou a to rozdělení na ten trh, aby to nějak ty lidi aspoň dostávali v nějaký trošku realistický době. Protože ta výroba prostě hold to jako není jednoduchá. No. Ale jako souhlasím s Tesláčkem, že vlastně tentokrát tak jak to bylo jako vypuštěný formou tiskové zprávy a videa na YouTube, tak se tam jako úplně vytratil ten příběh, protože upřímně řečeno, ty novinky, když se popíšem později jako podrobně, žádný jako hluboký lidský příběh nemají. Je to prostě iterace toho, co měli a přišla generace, kde vyřešili nějaký technické problémy, udělali větší diverzifikaci výkonu, kolem který je teď jako obrovský halo a, a, a prostě jedeme dál. Jako. Tam Já jako... se obávám, že teďka to zase bude chviličku jako s Applem taková ta inkrementální, jako taková ta, taková ta inovativní nuda, protože ten největší skok byl, že se jim prostě povedlo přejít na ty svoje čipy a byl tam ten obrovský wow efekt kolem těch M1. -ček. Konec konců i já jsem si vlastně pořídil tady toho Macbooka, ze kterého to vlastně dneska streamuju, i kvůli tomu, že to mělo prostě jako skvělý reference úplně od všech a to napříč spektrem prostě v Macařů, Windowsáků, Linuxáků, že za ty peníze to byl strašně jako zajímavý skok a hrozný, Prostě to strašně odskočilo od těch Intelovských procesorů. A teď už jsme bohužel vlastně zase u toho vývoje, kdy to zase poskočí o nějakých 20-30%, což je skvělý, super a jako jednoznačně si to zaslouží nějakou pozornost, ale už to prostě není takový jako wow. Hele, a no. pojďme, pojďme se podívat jako podrobně na ty novinky, Ono to totiž, Každý ten produkt je, je trošku jinej. A, a je toho tam víc? Takže já bych to jako rozdělil vlastně do tří kategorií. Jednu tvoří Macy Mini s tím základním procesorem M2, kde teda Apple udělal nečekanou věc, zlevnil o 100 dolarů. Což je. jako se setkalo s vel, velmi pozitivním ohlasem v době prostě toho, kdy tady máme obrovskou inflaci, všichni všechno zdražují, a Apple konec konců taky řadu produktů zdražoval za poslední Apple, dva roky. Apple je nová Tesla. Tak, Hele, a, ale tak to jak jsem se... zrovna chtěl říct, protože já jsem zrovna teď dělal <laughs> rozhovor nedávno vlastně s Richardem, že jo, jsem, jsme, je. jsem natáčel jeho reakce a bavili jsme se přesně o srovnání Tesly a to. A já jsem přesně říkal, že Apple by nikdy neudělal, že by zlevnil ten produkt, ty vole. Oni to zrovna udělali, to snad není možné. No, ono se posléze ukázalo, že ono to zas až takový zlevnění nebylo. A oni vlastně jenom jakoby víc diverzifikovali ten výkon. Protože se ukázalo, že ty základní m 1 jsou prostě neuvěřitelně výkonní a kupují si je uživatelé, který by si za normálních okolností koupili výrazně dražší stroje. <tějí> tak Apple udělal takovou jako zvláštní věc, že u těch základních M2 místo toho, aby tam byly dvě SSD úložiště v RAIDu 0, což je standard, který oni dělají jako dlouhý roky, tak tam dali jenom jedno to úložiště. Což znamená, když si koupíte M2 konfiguraci. Ale to je u všech kompůr, to, není, to není jenom u toho Mini, ne? To je u všech těch kompů, ne? No a vlastně u toho Miniho a to aspoň jako odrazili tou nižší cenou. Jo, jo, to je to je to to je. U Miniho jo. a je to u MacBooku Air. Ano, To jsou přesně, dva stroje, v kterých tyhle ty jako základy jsou. A, a ten stroj, tím, že tam jako nemá dvě ty SSD úložiště, ale jenom jedno, tak má samozřejmě... Poloviční, respektive ještě o trošku menší propustnost dát na to uh, úložiště, a tím, že je tam jenom 8 gigatý operační paměti, která je ještě sdílená s grafickou kartou, tak uh, ten stroj poměrně často uh, svapuje stí, hmm. op operační paměti na to úložiště. A když to úložiště má poloviční až třetinovou rychlost v případě těch malých souborů, tak, uh, tak je to jako sakra znát na, na chování toho stroje. Takže oni vlastně udělali to, že ta základní M2 se posunula cenou i výkonem níž, aby tam byl větší rozdíl mezi těma základníma modelama a těma vyššíma modelama, který, který jsou pak dražší. No já mimochodem, to no. je zrovna uh, můj kámoš, jako jeho dcera chce začít stříhat a koupili si přesně M2 notebook. Ten úplně no. základní, já jsem mu říkal, hele ty vado, to asi radši vraťte a kupte si ten, ten M1, protože tam se sněkli s tím diskem a tohle, a, a že budete mít problémy a že, že si radši dá 16 GB. A on ne. jako vůbec to nevěděl, jo, že prostě ne. přesně, no. Jako mimochodem no. to vím teda od tebe. <laughs> no ono to má jakoby dva rozměry, jo. Jeden rozměr je, co Apple jako fakticky udělal a, a za mě je to v zásadě OK, jo, jako pořád tam máte SSD, který přenáší gigabit za sekundu, což je prostě jako super rychlý proti tomu, co spousta lidí jako dneska používá za počítače. To, to je OK, ale za mě je strašně špatně, že to ten Apple jako těm lidem neříká někde v technické specifikaci. Dozvíte se v technické specifikaci, jak je rychlá paměť, to tam všude ku podivu píšou, ale nikde nepíšou, že jsou tam najednou jako pomalejší SSDčka. A to jako ve srovnání třeba a toho základního modelu a těch vyšších proček ty vyšší pročka mají ty SSDčka pětkrát až sedmkrát rychlejší a to už je jako rozdíl hmm. a nikde se to nedozvíte, dozvíte se hmm. jenom kapacitu a to si <těji> myslím, že je věc, která je komunikačně jako, když to řeknu diplomaticky velmi nešťastná, Hele, a teda jako je... na ferovku řekl, že je to podraz, jo, teda, ale... <těji> Hele, já chápu to správně, že oni v podstatě to udělali tak, že každý to jádro má jako svůj přímo napojený disk a ty spojují do nuly, takže tím pádem čím víc máš jader, tím víc máš jako hard v nule a proto je to čím, čím dál víc rychlejší? Ne, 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 Oni mají jako všechno na jednom obvodu, takže ty SSDčka jsou připojené přímo jako na sběrnici toho procesoru, to je, to je mm -hmm. ve všech MK, Jdej. ale prostě aby ušetřili pravděpodobně, tak jako na tom tišťáku je vidět, že jsou tam jako dvě patice a osazená je jenom jedna. Což znám, místo toho, aby tam dali 228, tak asi výhodně koupili 256 a prostě tam dali jednu 256 a ten druhý slot je prázdnej. Tím pádem se nerozkládá ten zápis a čtení. A tím pádem to má a jakoby menší rychlost. A proto je ty vyšší modely to mají všechno zdvojený, tak ty to mají pak čtyřikrát. Jo? No, tam to mají je to, co jsem myslel. Já jsem myslel o těch vyšších modelů. Takže, ano, takže ano. je to tak, že vlastně ty, čím vyšší model, tím jako víc těch harddisků tam máš v rejdu ano. nula. No tak ano. Tyjo, tak to pak chápu, že to musí být raketa potom, no, jasný, no. no. Jo, takže e, udělali to, že základní modely v zásadě v tom běžném provozu záleží na tom, jak, jak budete jako nároční uživatelé, jo. Pokud budete vysloveni jako nenároční uživatelé a vejdete se do těch 8 gigá. Tak ta m 2 je úplně v pohodě, jo. No ten jasně, ten procesor je rychlejší vorteccele. než M1 a je to v pohodě, ale stačí jako propadený safari, kde navotvíráte dostatek záložek, ono to sežere tu operační paměť a, a, a uvidíte cukat kurzor v blbým safari, jo. Protože lidi si vůbec neuvědomují, že když si otevřou 10, 20, 30 záložek v prohlížeči, no tak každá z nich si vezme pár set megabajtů paměti a když se to sečte, tak je to prostě pár giga, že? Já jsem si myslel, že tou slevou a ten Apple útočí na nějaký, řekněme, jako nerozhodnutý uživatele, který by třeba zvažovali přechod z Windowsu typicky. Jo? že prostě uděláš, uh, uděláš, to tak, že to prostě srazíš uh, níž, aby si ty lidi prostě nalákala a ještě jim vlastně hmm. řekneš, a periferie si nechte, protože tady žádný nedostanete, takže si připojíte svůj monitor, svoji klávesnici a tak dále. A tam si myslím, že je to zajímavý minimálně, aby se ti lidi jako nad tím zamysleli a pak je otázka, si tady budou zklamaní z té rychlosti toho disku, ale myslím si, že by to byli uživatelé, kteří by to možná v reálu ani nepoznali. Jo, jakože, okay. ale třeba já, já, třeba stříhám do teďka všechny svoje videa na YouTube jenom ve Full HD, protože si myslím, že to vesměs a, že, že, 4K je pořád takový jako luxus, co tam samozřejmě můžeš mít, ale jako celá ta produkční část, respektive postprodukční část, část se tím jako strašně zesložití. Well. A, hele, tak třeba až a, bude Bitcoin za 50 tisíc, tak můžeš začít stříhat ve 4 Hele, možná jo, ale jako zjistil jsem, že stejně, když se dívám na statistiky, tak většina lidí to stejně sleduje jako na telefonu a to vyplývá obecně jako ze všech statistik, protože většina lidí si tě prostě pustí na záchodě nebo v posteli, na iPadu nebo na prostě, nemyslím si, že by to byla taková fatální funkce, ano, možná, možná jsem zpátečník, možná jsem jenom línej pře, jako přeji. Ne, nejseš, ty, já to mám stejně, taky dělá ještě, HDčku. Mimochodem ještě druhá věc, ty když streamuješ ve 4K, tak se ti na YouTube třeba vypne ta možnost té, té ultranízké latence, to znamená jaké efektivnější komunikace s chatem, jo, a pro mě je to třeba strašně důležité, já potřebuji mít k tomu chatu, protože si s ním často povídám, tak když to je na tu ultranízkou latenci, tak se dostanu někam na tři vteřiny, což je super. A pokud vím, tak YouTube teďka pořád ještě to čtyřikáčko takhle neumí s tou ultra latenci. Já to jsem trochu odbočil. Co jsem chtěl říct, je, že si myslím, že prostě pro spoustu uživatelů je to úplně v pohodě, tenhle ten stroj. Yes. A ještě tam navíc ten útok tou cenou, kdy si teda můžeš. Protože v okamžiku, kdy oni tě namotají, Uh, tak už tě nepustí, že jo. Prostě mm. já jsem třeba takový ten, ten hybridní uživatel, který má doma Windowsovský stroj a už vlastně několik let jako pořád přemýšlím, jestli udělám ten switch na toho Meka. a protože mám iPhone, mám iPhoney, teda mám, mám Airpody a tak dále a jsem v tom ekosystému docela dobře chycený, ale kde jsem ten switch ještě neudělal je právě ta, ta hlavní mašina, protože teď to třeba tady jedu taky z Macbooka, jo ale... Jako, tam jsem to ještě neudělal a tohle to je minimálně ke mě jako, pro mě jako k přemýšlení, včetně třeba studia ne. a potom ještě pročka, k tomu se asi ještě dneska dostaneme. No, ono, já si myslím, že tady ty úplně nejlevnější konfigurace navíc mířej na školy. A, a tam jako 100 dolarů dolů je důležitý, že když budete kupovat 100 strojů jako do učeben, do tak je to znát pak mířejí na korporáty, kde prostě se to rozdává lidem na pracovní stoly a neočekává se tam nějaký požadavek výkonu. Vyplňujete nějaké tabulky, vyřizujete nějaké e-maily. A třetí místo, kde se Macy Mini paradoxně používají, jsou serverovny. Poměrně často se dělá to, že se narvou reky Macama Mini, pokud jako proto máte nějaké jako využití. A, a, tam většinou se to úložiště stejně neřeší na úrovni tady toho, ale jsou tam pak někde nějaký oddělený jako diskový storage, takže tam je to vlastně taky jedno a, a v těch objemech těch stovek tisíců kusů se pak každých 100 dolarů pozná. Takže jako já tomu rozumím, co se týče toho produktu, nerozumím tomu komunikačně, jako proč, no. a proč tohle no. dělají vlastně tak, že to objeví no. novináři a, a logicky se po nich pak vozejí. Že? No, no ale když jsem jsme, u, když jsme <laughs> u, toho minička, tak <laughs> tam jako za mě nejzajímavější byly ty, ty další procáky. <laughs> a tam teda musím říct, že vnímám jako hroznou kom, zase komunikační jako díru v tom, že mi chybí, že by ten Apple trošku dělal vždycky jakoby, jako srovnání, ne, nechci říct srovnání se s vlastníma produktama, protože chápu, že ta firma se toho snaží vyvarovat, ale podle mě by bylo fajn, kdyby měli jako nějakou guidance, prostě hele, tenhle ten produkt je, lepší, yeah. když děláš tohle, nebo, protože mně přijde, že oni prostě představí studio, který jako řeknou, že to je prostě pro ty kreatory a tohle, a teď najednou představí Mac Mini, kde máš jako M2 Max nebo Ultra, nebo jak se to jmenuje, ty... Pročko, že? Max, no, Pročko Ultra Pročko Max který jako přímo konkuruje tomu studiu, protože já jsem jako, když představuje studio, tak jsem si říkal, no tak možná další počítač jako by, mohl být, by měl být jako pro mě to studio, ale teď, když jsem viděl tohle, tak je to pro mě úplně jako killer a vůbec to studio nepotřebuju, protože tam pro no. mě nejdůležitější je počet monitorů a ten vlastně je tam tři, jo, takže v tom, v tom mini, jo. já no, si myslím, že a... to studio uvidíme za pár měsíců vlastně se stejnýma procesorama a, a zřejmě ještě s No. no, to každopádně, to chápu. Jo, ale já se bojím, že a, toho průvodce, který bys tam jako chtěl vidět, a, ten Apple nedělá, protože prostě nejde udělat. Já si myslím, že Apple v tomhle úplně opustil tu Steveovu vizi toho jednoduchého produktového portfolia a, a ty věci se jako neuvěřitelně překrývají. Což zná, když se vezmou ty uh, nejvyšší konfigurace uh, Macu Mini a vedle se postavějí nejnižší konfigurace eh, Mac Studia, tak zjistíte, že dostáváte velmi podobný výkon, mimochodem za velmi podobný peníze. Jo. Tam ten rozdíl pak už je prostě v eh, jednotkách tisíc třeba. Jo? Není to jako dramatický. Takže eh, dřív to bývalo tak, že ty jednotlivé produkty byly jasně segmentovaný a oni teď, aby tam jako ty mezery, tak oni to vlastně jako překrývají takže jestli si koupíte jako nejvyšší Mac Mini nebo nejnižší Mac Studio, je Apple vlastně jako jedno a dostáváte velmi podobný produkt. Jo. A stejně tak je to konec konců i u notebooků, stejně tak je to i u tabletů, kde ty jednotlivé řady už jsou tak blízko, že když mě se někdo zeptá, jestli si má koupit jako Mac Mini v nejvyšší konfiguraci nebo Studio v nejnižší, tak já mu řeknu, ale to je je skoro jedno, jo. Tam je rozdíl v nějakých portech a podobných drobnostech, ale z pohledu výkonu nebo ceny to vychází skoro na stejno. No, já tohle to chápu, ale prostě pořád, uh, jako bych aspoň teda, když ne nějaký guidance nebo vlastně něco, ne. tak bych jako uvítal. Prostě, jdete-li do studia, získáte navíc třeba tohle, jo, jdete-li do, do miny, tak jo, prostě trošku jako jednodušší komunikaci pro ty lidi. No, že... A když já se bojím, že tam je problém v tom, že a my tři se na tyhle věci díváme jako strašně technicky a, a hledáme nějaký jako poměr výkon cena. A já se bojím, že tady existuje poměrně významná skupina Apple zákazníků, který to vůbec jako nekupují technicky, ale kupují to jako emočně. Já oh. chci mít MacBook Pro protože chci mít to Pro a tak si jdu koupit MacBook Pro a koupím si ten, na který mám peníze a proto existuje 13-palcový MacBook Pro, který vůbec nemá pročkový výkon, nemá pročkový porty, a, ale je jako dostatečně levný, aby lidi, co chtějí pročko, měli pročko. Nebo chceš jo, mít na stole a... struhadlo na čedar, tak si koupíš ten Mac Pro, který vlastně už je výkonově <laughs> úplně v prdeli, že jo? protože víceméně všechno už ho překonalo. No. No to není pravda. Jako není? Tam, no není, protože a spousta lidí, co dělá třeba backendový vývoj, takový ty jako hardcore javový vývojáři a podobně, si pořád stěžují, že ty jejich nástroje nejsou optimalizovaný na Apple Silicon. Mhm. A vlastně jsou strašně rádi, že existuje nějaký stroj s Intelem, u kterého prostě je jasně daný, jaký výkon dostanou s těma svýma jako nástrojema. Jo. Já mhm. se trošku bojím, že je to důvod, proč ještě jako Mac Pro pořád jeden na té jako historické platformě. Protože se ukazuje, že tady je neúplně zanedbatelná skupina uživatelů, který prostě ještě chtějí ten Intelovský procesor, okay. protože ty jejich nástroje nejsou pro ty army jako dostatečně odladěn. Že mimochodem, že ale já poměrně myslím, Slibovali, no, že do dvou let bude všechno a na e-silikonu a není to tak, že jo, nestalo se. Můj tip je, že na VVDC ukážou update nutý studio a konečně vytáhnou nový Mac Pro, který bude samozřejmě úplně jako přeprasenej, protože to, protože to slibili, mají spoždění, myslím, že si to uvědomujou ne. několikrát, to jako už jste minulý rok jako zmiňovali, že jim chybí ještě ten jeden stroj, takže si myslím, ne. že ho uvidíme a samozřejmě se zvědavě, jestli budou brýle, abych případně musel rychle jít koupit čokomlička, ale to, co dneska řešit nebude. A to samozřejmě víme, že budou, ale. ty no, jako podle už... posledních info myslím, že nemusí <laughs> být, jo. Ale budou. Vůbec vůbec nepochybuj. To je jak kdyby jste, si tvrdil, je moje že, šance že, že prostě ta tesla nebude, jako. <laughs> Máme tady pak novou škálu Mac Mini s M2. Co tam teda jako chybí oproti tomu studiu? Aktualizovali Macbooky Pro. Až takhle, takhle rotuje ve vrobě. Tak. No a pak je tady ten Mac Pro. S tím Apple jako už přišel a dokonce s tím už i zase odešel. Musím říct, že se jim to produktový portfolio jako strašně rozpadlo. A co ten HomePod?